Takže vítejte lidičky, teďka si zahrajeme jednu méně tradičnější hru na mém kanále. Je to závodnička a je to Asphalt 8. Jo, je tady možnost hrát multiplayer, máte samozřejmě víc aut, máte kredity, máte různé věci. Jak vidíte, může se tu jezdit i na motorkách, vpravo dole je motoblic. Takže já jdu teda na multiplayer. Dáme play. Dneska budu hrát za miniroadstra, jsou tady teda i ty motorky, já vám ji ukážu, to je Suzuki. Ještě ze začátku potom dostanete už S-ko, dostanete Dodge Dart GT-čko a Audi R8 e-trona. Jak sakra jsem dneska řekl, tak budeme hrát teda za Mini Coopera. A doufám teda, že to bude aspoň trošku sranda, že si to užijete. Boosty nepotřebuju, dám jenom join room a jedu. Jo, je tady i možnost more racing, kde můžete, pokud máte kamoše vedle sebe hnedka, tak si zahrát rovnou to. Lokal Wi-Fi a můžete jezdit spolu na jedné trase. A můžete si tam dát i boty, což asi zítra uděláme s bráchou nebo dneska. Dle toho, jestli budete chtít video hodně rychle nebo ne. To nám napište do komentářů, tam dolů, do popisku, ne, do popisku píšu já, tam psat nebudete. Teď mi to došlo. A já jenom doufám, že mě ten zvuk motoru nepřehlučí, protože ono je to hlasitý, když to prakticky vyplí. Venice, to bude jedno kolo, ne? Já jsem to nestihl přečíst. Jsi na jedno kolo. Ne, na dvě. Tamhle ten je rychlejší. Ale já se sunu druhej a dosunul jsem se. Protože já neumím jezdit. Já neumím vůbec jezdit. Jo, mimochodem jen tak můžete tady bourat, vybourat ostatní hráče, všecko možný, co se dá dělat. Prostě v závodech, bez pravidel. Prostě tady si jezdíte jenom pravidla, prostě jedete a účelem je být první za jakoukoliv cenu. Já jsem teďka třetí, no. A sakra, jo, dobrý. Jsem třetí ze čtyř, no tak to se nám moc hráčů nepřihlásil. Jo, po ránu to moc lidí prostě nehraje, že jo, točím to pro vás sice už v 9, což už není ani tolik jako ráno, ale ukážem si tady i nějaký ty tričky. Samozřejmě na motorce je to mnohem těžší, protože tam na té motorce můžete dělat triky vy osobně. Ježíš, sorry kámo, to jsem fakt nechtěl lidi. Že vím, že ti ostatní lidi to dělají mě taky a já jsem ho ani neviděl, on prostě najel. Já za tohle to se omlouvám, ale tohle vůbec nedělejte v realitě, co tady uvidíte, jasný. Dneska mám v plánu natočit ještě jedno video. Ale teď jsem zapomněl, ze které hry a teď jsem naboural a teďka jedem. Jsem třetí, opětovně. Kámo, nechceš nabourat? Neříkal jsem to. Když tu hru umíte hrát. Ne, jenom předvídám. Já jsem totiž vědma, já jsem Romík. Ne, dělám si to. Já si srandu, jo. Já jsem klasický Čech. No, Romé, panovi. Jich nebýt from Ukrajina. Nebo odkud co? Jestli existuje nějaký Romistán, nebo nevím. Ve školce mě to nenaučili, ve škole, no tam ještě nechodím. A to nemyslíš vážně, že budu první na jedno z ničeho nic? Škoda, že to jedeme na dvě kola. Kdyby to totiž stačilo bohatě na to jedno, protože tají. Hajzle. Jo, mimochodem uslyšíte tady tvrdší nadávky, než je. Hajzle. To je čura. Slyšíte tady mnohem horší nadávky. Ještě, že vás motorka nemůže vybourat, jinak by to byl over the top kill. Při mě srazilo všecko. Doslova všecko. Okay. Hele, jak říkám, já nejsem moc na závodě. Nikdo z mých kámošů není na závodění, je spíš na takový ty střílečky, že jo. Já jsem si řekl, mohl bych si jednou zahrát nějakou pohodovku. Zkusil jsem tohleto, když jsem to viděl, že je to i v multiplayeru, tak jsem řekl brachovi, že to taky stahne. Teď to pereme skoro každý den a
Nevypadá to špatně. Je to dobrý, není to zlý. A ty mě neštvi, nebo tě zase vybourám a nechci. Protože ono motorky mají tu nevýhodu, že když motorkář nabije do vás jako do auta, tak to auto to logicky ustojí, ale ten motorkář jaksi... Jump down. Bečezu. Takže jo. Co to bylo? Dík a sorry. Se říká. Jo. Tady ta mapa, já ji zrovna nemusím, já jako mám rád takový ty mapy, kde jako jste v tom vesmíru, jezdíte tam po stěnách. Myslím si, že jde jezdit i po stropě, když se snažíte, ale neudržíte se tam dlouho, takže jako dělat spíš kolečka do kroužku. Což pokud si tuto hru chcete stáhnout, tak se jmenuje Asphalt 8. Já vám to napíšu do popisku. A dá se to stáhnout jednoduše na Google Play, nebo... Já to hraju na telefonu, na počítaču, nevím, jestli to jde. Museli byste si to asi koupit a... Napište mi do popisku, co si myslíte o studiu, o herním studiu Gameloft, který vymyslel tady tuto hru. A pokud jste viděli sérii Brother in Arms, tak to je taky od Gameloftu. A dle mýho mají hodně dobrý hry. Jako je. Teďka to jako nejsem žádný jejich sponzor, není to žádná reklama na ně. Ale jo, upřímně mají dobrý hry. Jako vím, že jsou tady třeba i lepší studia a takový. Jenomže já když to točím na telefonu, tak jako co čekat, že jo. Okay, tady to proskáču a nevím, jestli teďka stihneme ještě nějakou rychlou částečku za motorku. Save now please, babies. Next race. Tak, join room, logika. OK, tak se ukažte. Takže teďka Tokyo Reverse. Dobrý, ale Venice už ne. Zase je tam Venice. A počkej, já chci jiný auto. Já chci motorku. OK, tak tady asi provedu menší střih.